Ze slunečného Falkensvardu vás zdravím, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z kariéry z hry MXGP 2019. My se nacházíme v Nizozemsku, jak už jsem říkal, ve Falkensvardu, takže nás dneska čeká písek. Jedna věc se změnila oproti minulu a to, že nám nebude pršet, protože dosledoval tu minulou sezónu, právě MX2, tak dost dobře ví, že nám celý závody nám pršelo, právě jelo se to tady na velkým blátě. Pro tenhle ten závod nám tady bude svítit sluníčko, takže velká změna oproti minulý sezóně. Já jsem skončil devátý, takže po těch dvou vyhraných kvalifikacích jsem teda teďka skončil na devátém místě se ztrátou 1 sekundy 0,89. Kvalifikaci vyhrál Antonio Cairoli, druhý byl Jeffrey Herlings, tady vidíte 340-348, potom ztrácel Tim Geisser, takže hodně našlapaný časy. Čtvrtý Romain Fabr a pátý Arnaud Tonus ze Švýcarska. Takže to byla top 5 a pro nás právě pro tenhle ten třetí závod v této druhé sezóně devátý místo na startu. Že to byla kvalifikace na velkou cenu Nizozemí ve Falkensvardu, no a mě nezbyde nic jiného, než už se vrhnout na trať a jít konečně závodit. Dámy a pánové, čekají nás opět dva závody, no a pojďme si vybrat místo. První zatáčka bude doleva, potom je tam zatáčka doprava, takže nás po startu čeká takový esíčko. No a já jsem si tak jako říkal, že by to mohlo být dobrý, úplně tady asi ne, si myslím, protože potom budeme ve velký nevýhodě právě v té druhé zatáčce, která pak následuje. Doprava, takže já bych to tady postavil mezi Gauthiera Pollena a Tima Geissera, kde bych to asi nějak tady, takže tady si myslím, že by to mohlo klapnout. Kdyby nám to nevyšlo náhodou, to bychom ještě mohli další závod, ten druhý závod jít do víc doprava, takže uvidíme, jak to tady vyjde. Takže dámy a pánové, jdeme na věc, první závod velký ceny Nizozemí ve Falkensvardu na písku, je tady slunečný, krásný slunečný den, takže co víc si přát. Jdeme na to, jdeme na věc, pojďte na start a ať se odlepíme aspoň nějak slušně. Tak padla brána, já bych řekl, že ta reakce nebyla vůbec špatná, takže pojďme na to. Pozor na to esíčko, který nás tady bude právě čekat, tady se může stát velká mela. Já jsem se tady nakonec trošku nechal zavřít a propadl jsem se až kolem toho 20. místa. Přede mnou je Arnimas Jasikonis a teďka už ne, teďka tam dal takový veliký skok, kde se právě díky tomu skoku posunul víc dopředu, teďka 12. 13. místo. No budeme muset teďka na začátku hodně zabrat, protože než se to potom roztahá, tak pak už se to těžko chytá. A je teďka Gauthier Pollin, to je tovární Yamaha, pak už je tam Sean Simpson, to je KTMka. Pozor teďka na tyhle ty brzdy tady z toho kopce, je to velice obtížný a složitý úsek, už na nás dotírá Maximilian Nagel, to je Sarhol z KTM. No ale zatím teda 11. místo, tak jak to vypadalo špatně na tom úvodu, kde jsem se tam nechal trošku zavřít, to jako přiznávám, že trošku jsem se tam nechal zavřít, bál jsem se tam jako pádu, tak tam jsem byl kolem toho 20. místa, tady už to přece jenom vypadá lehce líp, takže uvidíme. No 11. místo, ještě jednou připomínám, že máme černou tabulku průběžného lídra celkového pořadí po dvou odjetých závodech. A teďka tady menší chyba, Sean Simpson. Říkám, potom je tam Gauthier Pollen a pak to tam vypadá, to je Glenn Koldehoff nebo Max Anstey. Teďka úplně tam nevidím dobře, ale myslím si, že jeden z těch jezdců podle toho týmu. Teďka tady zkusíme útok na Gauthiera Pollena nebo Shona Simpsona, ono to je úplně jedno. My budeme uzavírat první kolo tohoto prvního závodu právě tady ve Falkensvardu v Nizozemí. Teďka zase tady to esíčko, jestli to pozor na hec, takhle, a teď jsem se tam nedostal, protože mi to tam lehce zblokoval Sean Simpson, který mi zase tady teďka vrací na vnitřek. No teďka velký souboj tady se Seanem Simpsonem z Velké Británie. A teď už mi to vyjde, on tam to esíčko neměl úplně tak dobře projetý, ten průjezd tam nebyl tak plynulej a jsem se díky tomu právě posunul. A pozor, je tady první chyba, mě tam rozhodila ta vlna, no a já jsem se rázem propadl na 17. 16. místo, tady je i s náma Tony Cairoli, co tady Antonio Cairoli dělá? Měl by být víc vepředu, si myslím. Asi má taky možná nějaký problémy v závodě, tak jako my. No 17. místo to určitě není to, s čím jsem se chtěl spokojit. Tady teďka z druhého místa upadl Romain Fabr. Teďka nám právě hlásí takhle grafika, takže o další chyba. Dámy a pánové, to nám to vůbec nezačíná, dobře. Jak jsem se tam krásně odlepil od toho startu žebříku, tak tady teďka ten průběh toho závodu není vůbec dobrý. Na špičce se nám to míchá, tam je Clement Desel a Arnaud Tonus ze Švýcarska. Teďka opět zase je změna ve vedení. No ale co mi tady, 17. místo, no tak pojďme dopředu, aspoň tu top desítku bychom chtěli určitě.
zakroj, teďka jsem se posunul, už jsem asi možná definitivně předjel. Teďka se tady chci posunout vedle Bulhara Petra Petrova a pak je tam Jose Butron Oliva z českého týmu, jede Gunex. No, teďka tady tvrdý dopad, ale nesmím se nechat jen tak dát, tohle to je mistrovství světa a ty ataky a ty předjetí jsou tady hodně tvrdý, takže musíme se přizpůsobit situaci a ne vždycky se leknout a ubrat. Tady zkusím povnějšku, jestli se tady dostanu. Možná by to mohlo být, tady je Polsionas a já tam klen Koldehov, takže to jsem říkal dobře, že tam je Standing Construct KTM, právě jeden z jezdců, buď Enstein nebo Koldehov, nakonec to byl Koldehov, pak je tady Tommy Sir, což je boss GP Kawasaki tým. Víte dost dobře, že Tommy Sir už opustil mistrovství světa, přesunul se do britského šampionátu, kde jede za Bullbase Hondu společně s Nicholsem, který taky jeden čas byl součástí mistrovství světa, jak MX2, tak i 3D MXGP. No, dalo by se říct, že ve 3D MXGP neměl takový úspěch jako třeba v MX2. Jeho bratr jezdí plochou dráhu, Scott Nichols, ale Jake Nichols jezdí supercross, motocross. Že Scott Nichols je plochodrážník a Jake Nichols je právě motocrossař. Neplí si tady ty dva jezdce právě. No a právě mluvím o Jakeu Nicholsovi, který své největší úspěchy zaznamenal asi ve třídě MX2. Jak říkám, tak MXGP se úplně tak nechyt. Tak tenhle ten jezdec je právě britským mistrovstvím motocrossu týmovým kolegou Tommyho Searla, který právě ukončil profesionální kariéru v rámci mistrovství světa, nikoli v celkově, ale v rámci mistrovství světa. Tady už je zmiňovaný Roman Faber, který tam odstoupil z toho druhého místa díky tomu pádu. Tak 9 sekundový první časomíry a teďka mi tady koplo, já jsem tam Romana Febra přeskočil a úplně tak jako to nebylo dobrý asi, protože jsem tam malem vypochodoval ven. Takže to řeč o Tommy Searlem a Jakeu Nicholsovi. Tak před námi je potom Polsionas, to je tovární Husqvarna, my jsme teďka na 10. místě, takže top 10 je na dostřel, no a ještě 3 kola teďka. Tady v prvním závodě, jak jsem říkal, už několikrát ve Falkensvardu, v Nizozemí a na písku. Teďka tady Gotier Polen, to už jsou jezdci, kteří tam z začátku byli, už po tom startu. Pak je tady Max Enstein, to je týmový kolega právě Glena Kolmehoffa. Teďka tady útok od Gotiera Polena na Maxa Ensteeho. Tam týmovým kolegou právě pro tým GasGas Steady Construct, ano, slyšíte dobře, GasGas je právě továrním týmem Steady Construct, tak tam je týmovým kolegou Ivo Monticelli a právě zmiňovaný Glen Koldehoff, nikoliv Max Anstey. Tak 10. místo, no, kolem té 10. se teďka motáme, teď by to nechtělo žádnou tu chybu vytvořit a myslím si, že bychom to mohli dovíst, aspoň na tom 10. místě, teďka tady zkusím útok na Maxa Ensteeho. Vidíme, jestli to vyjde, nakonec vypadá to, že by to mohlo vyjít a budeme se posouvat na, nebo posunuli jsme se na 9. místo a doufám, že se budeme posouvat dál. Teďka tady útok na Polsionase z Lotyšska, ale ta akcelerace týmu, právě továrního týmu Husqvarny tam byla lepší, mi přišlo z té zatáčky. Tak, teďka už jsme 8. no a první jezdec Jeffrey Herrings protěl poslední dvě kola právě a my teďka následně taky, takže tady už jsme ve společnosti Shona Simpsona a Jeremyho Seavera. Jsou taky velice, a teďka tady pád, teďka tady v kolizi Jeremy Seaver, my jsme se opět propadli na to 11. místo za tu top 10, no tak teďka to, co jsme tady vypracovali a nabrali, tak teďka jsme ztratili právě díky té kolizi s Jeremy Seaverem, no velká škoda, dámy a pánové, tady to asi nevypadá ve Falkensvardu, zatím teda v tom prvním závodě s náma nějak dobře. Vidíme, jak se mi podaří teďka zajet ty poslední dvě kola, že teďka jsem se mohl dostat se zpátky. 9. místo, teďka se dostanu, doufám, že před Glena Kolmehoffa už na pořád a 8. místo, pojďme dotáhnout Polsionase opět a zautočit na jeho 7. místo. Protože čím blíž budeme, tak tím pochopitelně získáme větší počet bodů a to se nám hodí do celkového pořadí. Což my teda potřebujeme jako SU, protože, jak říkám, o černou tabulku nechceme vůbec přijít a ty velice podařený dva závody, jak ve Velké Británii, tak asi ten nejpodařenější zatím teda v Argentině, v Neuquénu, tak ty se povedly náramně a tady bych chtěl taky tu bednu celkově, ale asi to nevíde, protože to je ten první závod, nám všechno zhatí, to vypadá. 8. místo zatím a už je tam docela mezera. Už je tam docela mezera, to vypadá, tam
potom o posiu NASA a vypadá to tam, že tým Geister tam je. Náš týmový kolega, tovární Honda, nevím úplně přesně, ale viděl jsem tam nějaký červený stroj, takže to nebylo nic jiného než asi Honda, ale nevím, jestli to je úplně tým Geister nebo Bodgers, teďka úplně přesně nevím. Ale tovární Honda to je určitě, to 100%. Tak dámy a pánové, poslední kolo tady v prvním závodě ve velké ceně Nizozemí na Falkensvárdu. Tady teďka Tony Cairoli upad z 10. místa, to je za náma lehce. To se úplně o nás tak nená. Je to tým Geister, je to tak, takže jsem si tipnul dobře a uhádl jsem to. Je to tým Geister, náš týmový kolega a jeden ze soupeřů o boj o titul mistra světa. Tady právě ve třídě MXGP 450. Arnaud Tonus, dámy a pánové, Arnaud Tonus ze Švýcarska tam docela dost dobře sekunduje Jeffy Herlingsovi, jak jste mohli vidět podle té grafiky, takže výborný počin od Arnauda Tonuse ze Švýcarska, to je týmový kolega právě Gauthiera Pollena. Tak a tady útok na Paulse Jonase, na jeho 7. místo, že nakonec jsme ho zakrojili, tak jak jsem si přál, tak se tak povedlo a budeme útočit teďka na našeho týmového kolegu Tima Geistera, že uvidíme, zda se nám to podaří nebo ne. Ale byl by to docela silný skalp, si myslím. Byl by to silný skalp, protože mistra světa MX dvojek a MX GP předjet, tak to je vždycky velká výzva. A teďka tady souboj zase s Paulsem Jonasem. A teďka Paulse Jonas chyba, já jsem se tam dostal pod něho a on to bohužel neustále, to jsou prostě závody. Ale tím nám, tým Geister teda lehce zase odjel, takže vypadá to, že týma Geistera a další jezdce před ním, pochopitelně, tak asi už nepředjedem a budeme tady asi mít 7. místo z Falkensvárdu z prvního závodu, to tak vypadá. Teďka jsem lehce vyjel z trati, ale to už asi nesjedem, depák, to už asi nesjedem, dámy a pánové. Vítězí teda Arnaud Tonus, takže takový velký překvapení, protože Jeffrey Herlings se zdá jako papírově silnější jezdec, ale je to tak, Arnaud Tonus vítězí a my končíme první závodě tady na 7. místě. No a přes ty problémy, co jsme tam měli, jak jsme dlouho teda byli kolem toho 17. 20. místa, tak jako dobrý. Ale dámy a pánové, my jdeme po těch nejlepších úspěších a jako celkový lídři celkovýho pořadí s černou tabulkou 7. místo není pro nás úplně nic moc. Vyhrál teda Arnaud Tonus, druhý byl Jeffrey Herlings, třetí Clement Desal, čtvrtý Sean Simpson a top 5 uzavřel Gauthier Pollen. Pro nás teda 7. místo a 14 bodů. Za nás skončil Kodehov, Jonas, Sivr. To je top 10. No tak to byl první závod tady v Nizozemsku ve Falkensvárdu na písku. Sluníčko nám hezky svítí, což je teda taková pozitivní věc, ale ten první závod, 7. místo, no, kdybych byl tak jako třetí, čtvrtý, tak bych to ještě bral, ale to 7. místo. Bylo tam hodně chyb, to je pravda, bylo tam hodně chyb, hodně se tam chyboval, to tempo jsem z začátku neměl úplně tak dobrý, takže asi to tak jako patří k tomu, že to 7. místo bych řekl, že je fair. Takže dámy a pánové, tohle to byl první závod, no a my pojďme hnedka na ten druhý, protože sám jsem teda zvědavej, jak mi to tady nakonec dotlačíme celkově po této velké ceně. Startovní místo si myslím, že nebylo vůbec špatný, takže proč se opět nezvolit tady místo vedle týma Geistera a pojďme to zkusit líp ten start. Já se tam zkusím tak jo, ne tolik jako vlastně vystrašit, nenechám se tam vystrašit a půjdu tam do toho naplno a uvidíme, co se stane. Takže dáme a pánové, druhý závod velký ceny Nizozemí o Falkensvárdu bude za kličku startovaný. Jdeme na to. Startujeme vedle týmového kolegy týma Geistera a bylo startováno, žebřík padnul. Pojďme na to, prvního SCčka se tam pořádně prokousat a nenechat se zastrašit. Ano, je to tak, takže nakonec jsme tam první, i když Holše získal Gauthier Pollen, tak hnedka potom jsem se tam dostal na první místo a ujal jsem se hnedka takhle po startu vedení, takže pojďme pořádně máknout a sám jsem zvědavý, jak dlouho to teda udržíme. No, tak teďka jsem do toho startu šel teda naplno a vyplatilo se to. A rázem jsem na prvním místě. Jak jsem říkal, tak do toho Holšotu tam nezbývalo daleko, nakonec nám ho sebral Gauthier Pollen z Francie. To je právě týmový kolega Arnauda Tonuse, který vyhrál tu první rozjížďku, takže výborný začátek, lepší určitě 100% lepší, jak ten úvod v tom prvním závodě, kde jsem se tam míchal kolem toho 20. místa. No tak tady je to teda nebe a dudy, jak se říká, no a pojďme to tady udržet a pojďme vyhrát, protože body potřebujeme. I po tom prvním závodě chceme nějak se umístit dobře tady v té velké ceně, takže rozhodně pojďme do toho a pojďme tady zatopit tomu pořádně a zkusit se i trošku odtrhnout od těch dalších jezdců, kteří jsou samozřejmě za náma.
Tady ta zatáčka jde skoro projet úplně na plný plyn, takže jsem se tam o to pokusil. Jsem tady lehce vyjel ztratí, ale bylo to v nějakých mezích, takže super. No ale ten úvod, ten byl fakt jako famózní. Ten byl opravdu famózní, uznejte sami, že ten se mi fakt jako povedl a jak jsem říkal, tak nenechal jsem se tam zastrašit a šel jsem tam do toho naplno a taky se to tak jako vyplatilo, takže škoda toho hošotu, který nám teda ukrad Gotier polem, to je docela škoda, ale důležité je, že jsme tam potom byli na tom prvním místě. Takže teďka lehký náskok máme, protože se tam pochopitelně nemícháme s těma soupeřema, máme volnou stopu, volnou trať, takže je to super. Takhle jet krásně na prvním místě a nikdo vám tady nepřekáží, nikdo vám tady vlastně nevolí tu stopu před váma, že vy nemusíte improvizovat. Zajímavá velká cena byla samozřejmě, teďka se hodila minulý týden právě velká cena Velký Británie se samozřejmě odjela, ale mám tím na mysli, minulý víkend se odjela velká cena Nilzemí, byl to právě druhý závod po velké ceně Británie, Mater Basin, kde hodně pršilo a ani tomu nebylo jinak právě tady ve Falkensvárdu v Nilzemí, kde taky opět pršilo, hodně nacucený ten písek byl a někteří hvězdy teda měli problém a samozřejmě někteří jezdci, další jezdci měli problém s tím terénem, s velice rozmáčeným terénem tady právě ve Nilzemí. Musím teda říct, že ve třídě MXGP mě hodně překvapil Arnemias Jasikonis na tovární huskvarně, který skončil třetí celkově právě tady v Nilzemí. A druhý byl Tim Geisser a první samozřejmě vyhrál kdo jiný než Sandman a Jeffrey Herlings na tovární KTMC. Rozjíždí se Jorge Pro Garcia, který tak jako jezdí kolem té top desítky, že ten potřebuje určitě čas teď tý třídě, kde je nováčkem právě. Mistr světa, dvojnásobný mistr světa MX2, takže právě protože získal dva tituly mistra světa, tak se musel odporučit právě do této kategorie, do této třídy MXGP, že Jorge Pro Garcia si zatím teda zvyká tady ty královské kubatuře, takže potřebuje určitě čas, tam nějaký extra výsledky zatím nikdo ani nečeká. Ale jak říkám, tak Jeffrey Herlings opět nesklamal, i přesto, že tu první rozjížďku teda nevyhrál, vyhrál jí Tim Geisser, který mu nadělil 21 sekund, tak potom ty druhý rozjížďce to bylo už naopak. A to byl právě Jeffrey Herlings, který diktoval tempo v té druhé rozjížďce a dokázal opět Timu Geisserovi odjet na rozdíl 20 sekund, takže mu to tak trošku oplatil tu porážku z té první rozjížďky. No a počítá se pochopitelně silnější, nebo výsledek, ten silnější výsledek je z té druhé rozjížďky, takže proto Jeffrey Herlings právě vyhrál tady na domácí velký ceně. Takže to bylo takový krátký shrnutí závodu, který se tady objel minulý víkend právě. A právě předtím ještě předcházela velká cena Velké Británie, Mater Basin, kde jsme taky už taky jeli, takže tam to určitě taky dost dobře znáte už skrze třeba tady tu hru. Tak, necelá minuta do vyprší časomíry, to si myslím, že je úplně super, tempo máme taky krásný, náskok si taky postupně budeme větší a větší, takže co více tady dámy a pánové přát, než takovýhle krásný a pohodlný vedení. Tady v závodě vidíte, že teďka jezdci právě jedou naproti nám a ten časový rozestup, ten je tam opravdu veliký, takže pojďme to tady dovíst a pojďme si dojet pro 25 bodů právě z té druhé rozjížďky. A sám jsem teda zvědavý, pokud se mi to podaří takhle dojet, jak skončíme po tohletom závodě na jakém místě pro tuhletu velkou cenu Nilzemí a samozřejmě i celkově po těch třech závodech, na kolikátým skončíme místě. To mě taky strašně zajímalo, takže musíme se nechat podat a nejdřív teda máme za úkol dojet tenhle ten závod a vyhrát ho pochopitelně, protože máme to teda výborně rozjetý. Za chvíličku nám vyprší časový limit právě teď, vypršel časový limit, vidíte, že časomíra už nám bliká červeně, takže budou nás zbývat poslední dvě kola právě tady toho druhého závodu. No a to musí prostě vyjít, tohle to musí prostě už vyjít, protože náskok tam máme veliký, já taky už úplně tak na to netlačím, abych neudělal nějakou chybu, brzdím radši dřív, než je zdrávo a chci to prostě dovíst do cíl na tom prvním místě. Tady hlavně pozor na ty brzy staj z toho kopce, teď jsem to právě, jen co jsem to dořekl, tak se tak stalo a trošku jsem to přednal z přední brzdu, ale díky tomu, dámy a pánové, žádný strachy, díky tomu, že máme veliký náskok, tak jsem si mohl dovolit tuhle tu chybičku v podání právě pádu přes přední kolo, což
což se nám často třeba děje i v Supercrossu, právě v tom posledním díle v Supercrossu, mám tím na mysli Monster Energy Supercross 3, ten kdo by třeba nevěděl, ale myslím si, že víte úplně všichni, o co jde, tak tam se mi taky často stává, že přepadnu přes to přední kolo, dopadnu třeba na hranu, začnu brzy na té hraně a přepadnu, tak tady to bylo trošku podobný, i přesto, že z toho kopce jsou docela už vyjetý veliký díry, tak tam jsem právě zatlačil moc na tu přední brzdu a přepad jsem, ale úplně v pohodě. Je pravda, že ten náskok je trošku menší, to je pravda, ale stále teda vedeme. Že úplně v pohodě. Tak, teďka už jenom tady ty skoky, tady ty vlny. No jak jsem předesílal, tak se tak děje, vyjíždíme dámy a pánové do posledních dvou kol, my teda jedeme na prvním místě, to si myslím, že nemusíme vůbec připomínat, protože to každý z vás, dámy a pánové, vidí, no pojďme to tady pořádně dát, ať to vyhrajeme, jak říkám, tovární Honda jede teda krásně náramně, velice příjemná motorka, takže všem doporučuji, kdo třeba volíte taky nějaký ten tým a nevíte, určitě zkuste tovární Hondu, protože ta jede fakt jako dobře a úplně jsem tak jako nečekal. Ta motorka mi sedí náramně, i ten zvuk se mi docela líbí. Ta motorka celkově se mi líbí, takže úplně super. Jak jsem říkal, tak uvidíme, co teda zvolíme do další poloviny té sezóny. Uvidíme, jaký tam budou nabídky. Já mám pocit, že mám už všechny levely k tomu, abych se mohl si zvolit, jaký tým chci. Takže uvidíme, jak jsem říkal v úvodu tady té série, tady té druhé sezóny, tak objedeme 9 nebo 10 závodů, teď ta sezona má 19 závodů, takže nějakých těch 9-10 závodů, půlku sezony objedeme a pak si zkusíme vybrat nějaký ten další tým, aby to bylo taky trošku pestřejší a aby jsem si já i vyzkoušel nějakou další motorku, která by mi mohla zase sedět nebo která by se mi mohla líbit. Přemýšlím na tovární KTMkou a tovární Kawasaki, uvidíme teda co nakonec to bude, ještě nám třeba chybí tovární Yamaha, takže fakt jako nevím, ale jak říkám, asi nejvíc přemýšlím nad těma dvouma značkama, tovární KTM a tovární Kawa, takže uvidíme prostě, ještě máme dostatek času na to se rozmyslet, protože máme teprve třetí závod tady, který právě teďka vedeme, podání tady toho druhého závodu, velký ceně Nizozemí, teďka tady menší chybička, ale to úplně v pohodě jsem to zachránil, no a je to tady, dámy a pánové, my protínáme finish a vyjíždíme do posledního kola, last lap. Jdeme na to, zajet tady to kolo úplně aspoň přibližně stejně jako to kolo předtím, protože to úplně bohatě stačilo na to, aby jsme to udrželi. To první místo, takže super, teďka tady projíždíme kolem boxu. Mechanici nám určitě taky drží palce, všichni naši fanoušci, no pojďme na to, na tohletom těžkým písečným závodě. Jeden z těch nejtěžších tratí, i ten závod, který se právě jel minulý víkend, tak to doprovázelo, jak jsem říkal, velký déšť, nepříznivý počasí. Na trati se vyjeli hodně, ale hodně hluboký koleje, jak jsem říkal, tak spousta závodníků i spousta hvězd měla s tím terénem veliký problémy, takže určitě mi dáte za pravdu, že tady na Falkensvárdu na písku to musí být veliký muka a i za sucha je to velice obtížný závod. No, teďka budeme vyjíždět do té poslední části, nebo dalo by se říct do těch závěrečných sektorů, nebo toho závěrečného sektoru, abych byl úplně přesnej, teďka jsem úplně nevěděl, jak to mám pojmenovat, ale asi to bude závěrečný sektor. Je ta zadní pasáž, prostě tady ta zadní část té trati, takže kam ji teďka právě vyjíždíme, je na z těch asi rychlejších úseků tady, na trati ve Falkensvárdu. No, velký nervy, abych to nikde nepřebrzdil, nebo abych třeba nikde nepřepadl, vidíte, že a ty první jezdci, kteří jsou za náma, jsou docela už jako blízko a nepodařilo se mi odjet na ten náskok, před kterým jsem ještě spadl, ten náskok, který jsme právě měli před tím pádem ještě, mám tím na mysli. No ale tady ta rovinka, tady dámy a pánové, tady se už nic nestane a my po 8. místě z první rozjížďky tady vítězíme v druhém závodě, což nám trošku i zachrání kůži, jak se říká, no je to tam. Popravdě nemyslel jsem si po tom prvním závodě, že by jsem to tady mohl dotlačit na tom prvním místě a nakonec se mu tomu tak stalo. První jsme teda skončili my, což je super a připisujeme si 25 bodů, paráda. Druhý skončil Max Ernst, třetí Gauthier Poulin, čtvrtý Polsionas a pátý skončil Belgičan Clement Dessel. Tak jak to vypadá, dámy a pánové, to snad ne. My jsme nakonec vyhráli velkou cenu Nizozemí ve Falkensvárdu celkovým počtem bodů 39, protože Gauthier Poulin, dámy a pánové, Gauthier Poulin má ten součet daleko menší a vlastně i Clement Dessel a Arnaud Tonus totiž to pokazil a tu druhou rozjížďku,
tam právě tu první vyhrál, ale tu druhou měl za 11 bodů, takže díky tomu on se propadl až na čtvrtý místo a právě druhý, třetí a čtvrtý mají stejný počet bodů, právě 36. No a my jsme lehce nad nima, s o třema bodama teda víc, se 39, takže můžeme slavit, já jsem si myslel, že po tom 8. místě to nedáme, ale nakonec díky chybám našich soupeřů, tak trošku i musím říct, díky chybám našich soupeřů jsme velkou cenu zemí vyhráli, takže super a dá se předpokládat, že červenou tabulku teda stále udržíme. Trošku propadáček od Antonia Cairoliho až 14. místo, Jak to teda vypadá celkově? Ještě teda půjdeme na stupně vítězů, předpokládám. Ano, je to tak, takže my jako vítězové velký ceny zemí zvedáme vítěznou cenu nad hlavu. Dámy a pánové, tohle je fantazie, to jsem opravdu nečekal. No a stále vedeme. Jsme se ten náskok ještě navýšili, protože Jeffrey Herlings byl teda hodně za náma. Máme 130 bodů celkově. Jeffrey Herlings má 109 a třetí Polsy nás 102 body. Takže dámy a pánové, stále červená tabulka. No a super vítězství ve velký ceně zemí ve Falkensvárdu, jak jsem říkal, první závod se úplně ten nepodařil, ale trošku nám zachránil kůži, ten druhý závod, který jsme vyhráli. Takže dámy a pánové, díky za pozornost. Já se loučím jako vítěz velký ceny zemí. Mějte se krásně a naslyšenou příště v Pietramurátě v Itálii. Díky za pozornost a ahoj a motokrosu zdar.